Dobrý den. Jak jsem již informoval ve věci rekonstrukce železniční stanice Chrastava, tak jsme dostali informaci od Správy železnic, že tedy budou letos zahájeny letos na podzim přípravné práce a hlavní stavební práce pak budou v příštím roce. Protože však já vím, že všechno závisí na penězích, že zdaleka není jisté, že když jsou výběrová řízení hotová, že se akce budou realizovat, protože na to musí být schválené peníze ve státním rozpočtu, tak jsem napsal přímo panu ministrovi. Minister dopravy Martin Kupka se mě vyjádřil a napsal, že letos ty přípravné práce se budou konat. Rekonstrukce železniční stanice Chrastava v hodnotě ty přípravné práce budou 5 milionů korun a na akce železniční stanice Hradec nad Nisou, to jsou propojené akce, to je jedna akce dohromady, ve výši 1 milion korun. Co se týče ale samotné realizace příštím roce, tam se pan ministr vyjadřuje velmi, velmi opatrně, protože upozorňuje, že o tom se vlastně rozhoduje při schvalování státního rozpočtu na rok 2025 se o tom rozhodne. Nicméně, píše tady doslova, cituji, usiluji o zajištění finančních prostředků zejména na projekty v realizaci a projekty, které se podaří zahájit v letošním roce. A protože letos ten projekt zahájen bude těmi přípravnými pracemi a nevěřím tomu, že by tak schopný člověk, kterým nepochybně pan Martin Kupka je, si nezajistil tu akci teda až do konce, že by jenom letos, že by prostavil jen tak 6 milionů korun a pak to šlo v Nimeč, tak věřím tomu už teďka na 99,9%, že ta akce se opravdu příští rok realizovat bude. A pokud tomu tak bude, tak ty hlavní stavební práce budou v období od 1. června 25 do 31. října 25 a po tu dobu by tedy byla výluka a byla zavedena náhradní autobusová doprava. O tom všem budeme samozřejmě informovat, až už to bude úplně na 100%, ale teď to berte ode mě jako informaci, že ta realizace v příštím roce je již velmi, velmi pravděpodobná.